Tak ještě jednou, čauky lidi, vítejte u hry Night's Quest. Vyšlo to před pár dněma na Epiku, nikde jinde. Je takový, při tom skákání takový necitlivý, no a uvidím. Voltran, on tady Voltran. Já jdu to tady poprvý. Netuším, co mi teď čeká ani za rohem, neviděl jsem nic. Ani trailer. Může plavat? Co to je? Zkartoval jsem mu oblek. To dám. Easy, play and ruchy. Takový, já si zvednu citlivost. Controls, ne hovno. V kameře to bude vertikál, horizontální si zvednu. Tak. To by šlo. Ježiš. Ano. Co to bylo? Zahrál v těch sluchátkách něco a jenom Massive Cave Under. Jsou tady nějaký ruiny, že by? Spirit Energy tu je. To je Dark Souls. Pro děti. Je to při tom skákání mu jde vidět. Krk. Takový divný, no. A je fakt, že jo. On má prohnutou hlavu, když skáče. Vidíš to? Bezumený krk. To je mě fixnout. Je, tam je nějaká cesta někam, ale tady první gír. No ne, úplně epický první meč dřevěnej. A hned musí jásat, že něco našel. Ještě má zavřený oči. Hačo, ja. Hačo. Že nebudou moc velký dropy zatím. Je! Hajzle! Táhni! Kolik má života? Žížál debilní. Dá se ten nasadit ty... Haudečko se ten dá nastavit. Nebo dá. A hovno, to jsem teď měl video. Gama se tady nastavit. Přepakle, tak. Je to ty přesvícený. Sáhaj zlové. Vůbec nevím kam jít. Třeba se někam dostanu. Taky blok. Blok před kým? Aha! Jen tak mě dostaneš, hajzle. Ha, vyhrál jsem. A já bych se tu jistě neprošel, tak budem. A tam je co na druhé straně, co se tady kam dál.
si tady tu bránu a ona je zavřená. Otevřte vrátka, kuňa. Ne, jde na tu bránu. A tady cesta někam dál. Se porozhlednu. Kdyby tady byla nějaká plechovka něčeho a já bych to nesebral ani. Já tam musím projít tou bránou, jinak se to nedostanu. Je tady inventář nebo něco takového? Asi ne. Roll? On tady je roll? Mohl by tady být ještě lok na to, ty debily. Ty jo, kolik vydrží? Peníz první. Ještě nějaký hajzl? Rám. To se mi tam, tam byl asi boss. Teď se sem nedostanu, to je moc daleko. Nejde nějaká cesta. Ale to pokračuje. Ale nějaký zkrystalizovaný hajzl. Bez zlej nebo hodnej. Tady má jenom takový dropy. To je toho řek, ty vole. To je nějaký mních. Ne, prosím, ne, nezamrazujte mě. Zde jde o kustlivci, ale to je kuřen. Máte tady něco pěknýho v tom? Dá se to rolnout? Nedá. Ale truhla. A já potřebuji ježdět rozmlátit tady všechny ty bedny. Jen tak. Co kdyby tam něco bylo v tom? Tak, co pak tady máme? Ano, co je? Kdo mi volá zas? A tady musí jedou volat? Veli. Co ten nápis, co mi tam píšou o tom? Varování. Tahle česká obsahuje hodně zlé energii. A čestka je opravdu zajímavá, hlavně i neotevírej. No tak co, tak ji otevřu. Já si se mě srandu, opravdu. Ty se již chystáš otevřít. Jsi zvědavý, co je vevnitř. Tak si zatracej otevři, no. To je stupidní čestka. Tak já si to otevřu. Úplně čestně, že 13 korun. No, 13 bossů, no ty vole. No tak dělej, otevři to. Co se tak hrozného může stát asi? No, co asi, vypustíš 13 bossů, no.
Sakra prde, rozpěl se váza. Ještě že tak, že... Ha! První boss fight. Pomoc! Tady se zraven zřítí všechno. Kam mám jít? Tady se rozpadla cesta. Běžím pryč. Nikdo mě nezastaví. Já jsem si myslel, že tam nepůjde vlovo. Ne! To stíhám, ve pohodě. Auč! Vedle! Hajzlové! Myslím, že to je další cestou možnou. Hele, světlo! A je, už tam. Ježišmarja, já jsem se propadl. Běžíme dál. Je, zlosin. On se právě lokuje na něj. Auč. Co se chci bránit? A pojď. Hajzlové, táhni ode mě. Tak. Ještě někdo? Pomoc! Jak je ta vždycky saka velká. A co tady? Ha! Ne! Proč vysk... Proč zrovna vylezla? No, nebudu se ptát. Ha, jizlo! Dál. Jo, levý vytýcí balovany. Ježišmarja. Dvojte! Na first try, hajzlové. Jste čistě něčím těžším. Čeby výcho. Spadne. Načítání obrazovky. Takový windowsácký zapnutí, jak bylo v těch desítkách, jak mlčej. Nebo já to vypnutý. Čau! Čau Jacku, Jakeu. Hej Jack. Jak to, že plaveš takovou dlouhou hodinu? UFN.
Skoro jsem se utopil a vůbec jsem se nerad koupal takhle. Klasický rast, no jasný, plně normální. viděl jsi tam lítací ten krystal? Jaký lítací krystal? Jsi byl tak zamyslený topením nebo co? Já sedím právě tady a no, srkám mlíko za kuska. A bzum, brásk. Rozletělo se mi všude mlíko. Je pryč, rozumíš, je pryč to mlíko. Ne. Ano, jde dostanu. Nemá cenu brečet nad rozlitým mlíkem, chlape, Jacku. Co, vidíš mě plaka nebo co? To nebylo kvůli mlíku, přísahám. Ale, na druhou stranu, jsem nasraný na sračky. Že mě nějaký ten krystal rozhodil. celý město je vystrašený. To je asi konec dne. A že ke všemu jde do šomlíko. Ježišmarja. Promiň. Moment. Bez reakce. To se zase šty, rasty. A ne, kde jsem? Vlastně takový, viděl jsem něco jiného. Ne, nope. Ptáci, mraky, obrovský lítací krystal. Prostě normální středa, ne? Dále se dívej, kdyby něco bylo nekalýho, něco nenormálně, tak mi to nahlaš. Co třeba zombíkci? Ty vole, zombíci tu budou, no. Už tady by kostlivci, proč ne, viď? Tak, co pak tady máme, dá se to rozbít. Co máte? Co jabka? Takový fotky stejných jablek, jo. Počkej, dá se tam dostat, no. No tady se nic není. Já jsem myslel, že si umí plavat. Asi pokácet tady kytka. Tak ne, no. Už běžím. Co tady máte pěknýho? Nějaká rybářská chatrč. Jste svalovcem Ivanem. S princem Kersuněm. Halo, halo, je tam někdo? Vidím, že tam je ty. Má takový zkreslený zvuk ohně. To nahráli kamna? Nebo co? Jak mám jít vůbec? Dobře, je radar, ale ten mi hodno řekne. Tady někdo je. V kadibuce. Se srdíčkem. Halo, paní. Ale Jerry tam je. Halo, je tam někdo vevnitř? Ano. Počkej.
Jo, aha, jo, to mluví ten druhý. Ne, tenhle, za který ho hraju. Dobrá, poslouchej mě na chviličku. Normální záchod, papír. Ale došel mu papír. Proč klouk, ty vole? Mám první quest. Kde mám vzít klouk, do prdel? To mám vzít asi. To je krám. He! Asi tam vylíst. To nejpevný objekt, za který by se dal chytit. Proč je prázdná tržnice? A neprodávají ryby, ale ovoce jenom. Vlajku utrhnu. Tak ne, to by se utopil. Teď se chytni. Ten línej. Mám vzít kabát, ne? Skvělý tací ka... A co tamhle ta věž? To se nedívá, co to je. Tam nějaký obří strom. Si mám jít do hradu, co? Dobrej. Sorry, dítě. Tady je zavřeno. Proč je zavřeno? Proč je má pletivo? Ty designéři fakt mohli tady dát něco jiného. Mohli sem dát i pletivo. Teda jo a... Ale i tak by mohli vymyslet něco jiného. To má být jako, že tam ještě nemůžeš do té oblasti. Pohyblivé pletivo. Mohli tady dát nevím co. Jednosměrku. Kam mám jít? Mám se na tu látku, proto to na záchodě. Nemá to víc vchodu? Možná tamhle půjde. Další zavřená aréna. To je lineární asi vypadá to. Shatter the mountain, early round. Cože? Bouřej se, co se děje. Jako váš starosta, přísahám, že něco budeme se snažit se střelit ten velký krystal z oblohy. Cože, proboha, krystal je naživu? Krystal může žít? Hele, to je ten. To je jo, tam ta loděnice. Nemějte strach, občané. Nek
Nekrobarister. Sežím nejlepšího nekrobaristu v zemi. A budeme vás informovat, jestli umřeli nějaký lidi. S menší pomocí můžeme přečkat tuhletu tragédii. Jsem nadšenej. Pitchforks. Chce pitchforks. Jel jsem svačinku. Ne, zase dropuje rychlost do prčic. Moment. Co se to napraví ještě? Už to běží normální rychlostí. Tak může pokračovat. Tak. Stabbing on undead. A co ten krystal? Použil jsem všechny finance, aby udělal ty tu oslavu. Pitchfork jsem, co jsou? Řízky? Řekni mi řízky, ne? Raději bych šel na ty řízky. Nevím, pitchforks. Ten krystal generuje dost spirituální energie, aby to zničilo celý království. To, co řeknete na to, starosto? Můžete zavolat strážce osudu, aby nám pomohl? To je brilliantní nápad, proč mě to napadlo, krucinál? Opravdu? Vážně? Vás to nenapadlo? Tak to bude hodně, nejspíš bude těžký ho najít. Rusty a já můžeme začít s hledáním. Strážci? Od kdy by strážci někom pomáhali? Kromě sebe. Ne, myslím si... Myslím na spirituálního toho rytíře. Spirituální rytíř? To není fér, tohle. Říká se, že spirituální rytíři jsou tři nejsilnější varioři tohle celým království. První byl Harry Velký, rytíř větru. Byl požehnaný větrem a nebesy, aby probrouzdil tohle situaci. Legendy říkají, že jenom zachránil celou vesnici. Orfán vychřicí, aby uhásil oheň. A proč má tu ženskou na koloní? Další je Rocky Rockman. Strážce ohně. Mistr rychlosti a zběsilosti, jak se říká, jako oheň. Má teplotu tisíce sluncí. Bleskovou rychlostí může smažit nepřátelé. A konečně i Cebro. Strážce ledu. To je další ženská. Skvělý a silný chlápek z ledu. Je nezastavitelný. Jak se říká... Nechá to být. A byl ten nejzlobivější v té skupině. Společně tvořej spiru... Strážci se duší. Ty vole, já je musím najít všechny.
že jo. Plugins are basic face value answer. Nemám žádný další otázky. Dobrá, dobrá, rozejděte se, už nemám, mám chuť na ty řízky konečně. Tak jo, běžte najít ty tři rytíře a naschledanou. To si jistý. A... Chce hádej furt. Přestaň se ksichtit a táhni už. Tak. Konečně můžu táhnout. Proč se nemůže vyjít? Co je, co se děje? Co? A vyskočit to jde. Tak, dobrý. S kým mám mluvit? Kde je ta ženská? To je ona. Halo, halo? Paní? Vy se mnou nejdete? Proč má kýbl na hlavě? Pane, vy jste zrovna dojel krávu, že máte kýbl na hlavě? To je ještě někdo zajímavý. Dobrá. Máte zajímavý vlasy, paní. Dobré. Nic k vidění, já už tady stojí starosta, co by to bylo. Nebo k vidění. Já vás přeskočím, nebojte. Já tady přelezu, takhle, tak tady půl na tu. Na tohle. Skoro. Tak ne, no. No co se tam se nechytne. Tak. Ale tam mám objektiv. Já mám někde questy vypsaný. Asi ne, co? Dobrý, já se nemůžu. Vy tady těžíte? Proč tam tě... Tyjo, tam mám ohejně kráva. A stojí hned vedle toho. Já co opaluji asi. Až teď mi řeknou, kde je mapa on. To musím takhle si obejít. Ježišmarja. To má víc oblastí. Aha, tak to je trošičku větší mapa. Inventář. Co nemám, co? Aktivní questy. Počkej. Aha! Call of Duty. Spirit of Light. Půjde tady ten vedlejšák, ne? A co jsou tady ty značky? Tak jdu na tenhle, tak. Ale to tady nemám označený. Mám někoho vyvolat. Easy access na ten transport. Já potřebuji nějakou loď. Nějaká loď. A to musím se na tom chlapku, ne, ten hadr. Tak se na loď asi nedostanu. Měl vzít hadr.
To nic, no tak jdu na tam ten quest. Tak, jdeme do stáci, do zapomenutýho templu. Jo, on to všude hoří. Kudy tam mám projít, když má všude zavřeno? Pane, proč tam tlučete? Dejte mi vás minimapa. Veli, kam jdeš? Teda, Rusty, kam jdeš? Bál jsem se o tebe. Ztratil se ti signál. Ztratil se mi tvůj signál. Po ty explozi, jsi v pohodě? Co to je za obličej, proboha? No jo. Neser, já jdu. Ty vole, neser. Já vím, že mám jít do toho, do templu, vole. Díky, řekla mi, kde je jaký templ, a co tady je. Mám ořech. Jeden ořech. Nechceš ořech, ženská? Máte tady ještě něco? Něco tady, třeba tady je takové za rohem? Ne, nic. Chceš mi ještě něco říct? Na západ, ano, já vím, na skle. Tak. To se jak rychle u toho templu, ne? Ale truhla. A klíč. Tak on dusa jde vysoko. Moment. A ještě tam nejsem. Co se tady obejdu? Počkej, já potřeba západ. Ještě nevím, k čemu se používají. Ale tam něco je. Odskočí dolů. Ha! Slime. Jo, to je ono, to je ta tačka. Musí najít slimy. Tady máme další klíč. Spirit potion. Cliff fruit. 4 kose žeru hoře.
voice? Víte, žádný voice není snad ani. Víte, oni dělají jenom jak a to všechno. Ha! Jsou peníze v tom. Tady penízky, ne trubla. Co to je? Diggle fruit, no ne. Hruška. Co to je? Ježišmarja, já jsem to rozbil. A jdu splnit tady tu lokaci. Pozbírám co nejvíc věcí. Co je? Je zlej. Ha, slyším slimáka někde. Tady není. Na druhé straně, co? Tady je někde. Kde jsi, hajzlíku? Tady je! Co dělá? Přistojí tak je tak. Jaká želva? Já ti mám želvo, hajzle. Vypadáš jako želva? Jo, určitě. Jsou výtečný. Ano. On mi dal hovno. Dělám. Hajzle jeden, ale mi hovno. Dělám ti slam, hajzle. Ale možná, že jste už se odpálím. Ty vole, to je pěkný, jo. Ne, zbízno mi peníze. Tak seberu ten klíč. Jak tady to vyskáču. Je, pejsek. No ne. Co pak, chceš si hrát? Já nic nemám, ale. Co? Co pak? No co? Já nic nemám. Ne? Pojď, chceš tady zblátit ten obsací ten? Žabáka? Ne? Ne? Nechceš, ne? Tak nic. To mám vyskákat. Z druhé strany těžko, tady přeskočila tuhle půlku. Chci dostat asi. Tak nic no. Do toho templu radši. Ta-ta-ra-na-na. Co to je? Jo, tady to molo. Já už jsem byl. Ale co je? Jo, to je ten slimák. Uba, co jde se brát?
Stinky mushroom. Se dělá truhla tak uprostřed. To bude past. Potion, který nevím co dělá. Používá itemu. Téčkem. Ne. Počkat. Ne. Já jsem to všechno sežeral. Já nevím, jak se přepínají ty itemy. To nenapsali. Jako důležitá věc. Permanentní damage, what? Jo, nějaký damage. Ne všechny. Něco se mi zregeneruje, něco ne. No to je úžasný, ty vole. Co to za kouly? Nemáte tu něco schválného, chlapi? Hele, peníze. Co dělá ta koule? Ježišmarja! Jaká, jaká vražená koule! Ha! Tak pojď, hajzle. Auč! Co to je za kouly? Tak pojďte, hajzle, pojď. Tak pojď si. Haha. Co to je? Potion. Takovou je radši nechám na pokoji. Další nut. Nut. To je nejtěžký útok. Auč! Auč, nech mě! To je něco je, já jsem to přešel. Tady bořek a já to nevemu. To tady vás je, chlapi. Auč, hajzle. Je další nějaký elementál. Ten čeká na pokoji. Auč, kdyži je tr... Prašit hajzl. Tady jede slimák, slyším ho. Auč! Jak si to pálo na pokoji, hajzle. Co pak seš? Tady je! Nevím co s ním, ale jo. Co tady hlídal? Jaký vchod někam? Vůbec dobře.
je, on se vypustil. Tak. Vstříce bezpečí. Proč nevešel? Já myslím, že tam je katce, no. Jsem se díval. Dělá. Tačit. Nic je z toho. Bombu jsem našel. A jak se připínají ty věci? Čtyřka nic nedělá. Svičíte na čtyřce. Interaktéčko, spell F-ko, roll. Ability tu jsou dokonce. Perry tu je. Se přepnul jsem na anglickou, viď. Mě to nejde přepnout. Desktop. To zmizní, hajzle. Hej, vole. Srdčka, ty věci zmizí. Dobrý, tak. Tak. Se ve hře. Dobrý. O, tolik peněz. Tam tu jsem přišel. Kostku odstrčím. Asi do ní fláknu a je to. Co to bylo? Tak já spadnu. Je, hele, už to funguje. Víš, je psa, co to je? Po obrázku to asi nepoznal. Co to je? Melon. Ty boj, jaký potvoráci silnější, ne? Co je? Jaká ruka? Čí ruka? Já nemám žádný ruce. Musím mít tu ruku. A tu levačku. Backflip! Co, chceš se jenom zápasit, hajzle? Power upy, extrém power a takový kraviny. Chceš mít... Chceš mojí ruku, hajzle? Co to je? Já můžu mít jenom 5 lektvarů, aha. Ale tak použiju. Tečka se to používá, že jo? Tak. Tak pojď sem, hajzle. Adam Strange. Takže to je fraze, nevím, forbidden. Blah blah blah.
ser, říkám. Jo, mi dal jen tak lepší gír, jo. Je hodný chlap. Kudy se nám jde vůbec? Už tam jsem skoro. Ano. Ne, arena. Pak chcete. Další. Ještě tam nějaký jeden sun nejsem viděl. No tak F-ko, no a co? A je pokud F-ko, osmlátí mi tak. Pojď. Chce. Čišník, hajzl, debilní. Auč, hajzle. Začínám. Žádný spell nepotřebuju. Zatím. Díky za záchranu mý, mojí sloniny. To je mého špeku. Já taky nechápu, proč mi to dá jen tak. Počkej, co to je za pitlík? Co to je? Ten můžu sebrat. To byla asi zkrátka zpátky. Běž, můj drahý příteli. Tak jdu. To mám jít. Co se teď se si peníze, aspoň koruna. Houba. No to nemá žádný obtížnosti, no tak. To byl asi docela jednoduchý. To otevřu. Otevřít. S tím nejde udělat interakce. Aha. Musím použít spell. Kdo mi zase volá, kurňa? Vlastně to není normální, že by se to tady jen tak šlehal plameny. Že by tady měl být voice a hovno tady, a nikdo tady nemluví vůbec. Nebo ne. Vrčí. Charge up. Tak se ukáž. Slabý jak čaj jako předtím. Auč. Backstep, hajzle. Zacinkání furt. Co tady pak je?
se dostanu. Co to je za cinkání furt? V obesku nic se neděje. Co to je? Challenge! To nestihnu. To dám. Jen ruka challenge. Mám všechny, zostanu truhlu a v ní to, co už mám. A peníze, tak to už taky už mám, ale můžu mít další. Kam dál? Ano, to už vím, pro boha. Říkáte brzo. Aha, že ve vodě to nemůžu používat. Další ořech. Tam jedu. Čau. Tak pojďte, pojď. Dopuje první. Auč. Au, tak si to pánu a hajzle. Ah. Jak se zbavit to permanentního damage, vole? Pojď. Já se budu šplhat. Počkej, to musím všechno dostočit najednou. Podstatné. Já. Zase, co to je furt? Jeden ze čtyř. To nejskočí. Toho střelit, to je vysoko. Ne. Já mám plný inventář. Aha, já mám totiž plný inventář, já to tam můžu sebrat. Už je to vyprodaný. A navíc co mám někomu dát, že jo. Little damage, ty asi. Ale tady to je dobrý. Jak to použiju? Tak.
bomba, co nebudu používat. Tak. Ty do mičeho. Zkusím. To mě moc neuzdravilo, viď? Mandáž, no to potřebu. Tak. Trošičku mandáže. I mě to neuzdravilo. Aha, listing. To byla další bomba. Potřebuju. Tak. Háč. Jak otevřu víc místa v inventáři. Slimon. Slimonovi mám přijít slimy. Ještě jedno má být na zemi asi. No, proč je teď dole? Co ještě mám roztočit? Ale se neroztočil, viď? Ještě jeden. Nebo ne, stačí tamhle ten. Myslím, že se trfím. Vyřešeno. Myslím si, že tady něco bude. To je uprostřed té páka, jak se tam dostanu? Je se to sesunulo, když jej to střelím? Jasně, že jo. Je tady full damage? Není. Pojď. Stuhlá páka. Ouch. No tak to vyskoč, ne? To je za sračky. Ježišmarja, lukostřelci. C-čkem dávám pery. Ouch. Vedle. Ty, ale žič, co? Jak je mám schodit, ty vole?
Aha, možná takhle. Po mě nejdu schodit. Nebo ne? Musí být takhle, tak trošičku vejš. Hajzl, a je tam, a je dole. Tak. Sežeru. To skoč to, ale. Tak, co je tady za rohem? Co to je? Aj z... Tak nic. Dej mi peníz. Sedal. Co to je za svíňárnu? Má jít rovně nebo vpravo? Tam jsou peníze. Jahoda! Tak já skočím tady na stranu. Co tam je? Tady jenom truhla. Ježišmarja! Se střelej. Chytni se. Vedle, mám štít. Ještě mu žává to pery, viď? Ještě jsem nějaký nabitej. Auč. Aha. Awesome potion. Tady bude ještě jeden blbeček, ne? Ty, aha. Jak tedy jdou prosperovat? Dej mi jahodu, jahodu. Tak. Dej vole, tam ti nebylo, vole. Ještě nevím, jak je schodím, ale jo. Dej, já nevím, jak je schodit. Pěkně v prdeli, jo.
se nedá udělat tady na tohle. Jako se střelím. To nejde. Bombu jedině. Ajzle. Ještě jednu. Máš bombu. Jeden zabitej. Stačí vyskočit na to. On mě se střelil. Jsou moc silní. Co můžu sežrat? Houba nevím, co mi dává. Skoro nic nemám. Potion. No, to je aspoň plus. Potřebujete trošičku vejš, no. Je oni mě se střelej. Je už ovšem bomby. Už má jenom stand bomby, jo. Nebo co to je? Ne, co děláš? Ono hovno. No proč je blok na to, ty vole? Na loku. A jo, na to jde udělat terimu. Říká, musíš to dobře, to zavře na časo a tu šípu, no. Hajzle. Mám bych tu nechal truhlu. Se ním pouštám. Tak, mapní životy. Dobrý den, vy dva, dobré. Střelci, ty vole. Auč! Kdo po něm střílí? Kde? Ha? Kde je ten hajzl? Auč. To nejde. Snažím se dát pery, ale... Abych se jim ještě tohle nebyla.
já tohle vůbec. What? To je trula. No tak les. Kde ten nepocmitý se střeloval? Tady jsi, hajzle. Ale to zresetoval kostku. Tam byla truhla. A já ji potřebuji. Na druhou stranu, jak ji tam dostat. Přes tu díru ji dostat. Ono tady je víc kostek, aha. Díky moc, ty vole. Tak, jedna kostka. Jde třeba na tu otáčečku, ať se to resetuje. Ne, kde to jsem? A proto to ještě posunout. To se až sranu, já to musím obejít, kvůli ty kostce, vole. Hej, vole. Jsem tu. Dobré. Saving. To by nějaká svíňára určitě. Jak jsem si pomohl. To nestihnu. Ne! Ty vás jsou celé. On blokuje! Tady hajzl. Já nemůžu dělat perry. Si dává pery.
Já musím jít z bloku. Co je? Tak je hajzl. Ti sniperoval hajde, ty bylo ve vole. Pojď se, pojď. Tak aj musí střílet. Zabitej. Oni jsou na těch sloupech. Vedle. Počkej, kdo to je tam? Jenom mě běží. Za zvuky. Tamhle ještě. Tak střílej, ne? Nemáš odvahu. Tamhle se přišel. Přebyl tyhle, když to jde. Nevím. Kdo to je? Alexandr Veliký. Potřebuješ nějaký healing? Za kolik? Za 5 goldů, no to je dobrý. A healovací lázeň. Za pět zlaťáků jenom. Říš, že to bude mít dražší, co? Obchodník. Tady vole, to je boss arena. Co jsi říkal, kdyby první boss? Kdo to je? Na nějakých... Nej, chlap, vole. Vypadá toho vládce větru. Nemůžu najít styk. Na co styk? On jenom knothau to... jenom praštil. Nějaký chlap. Ten, kdo otevře čestku. What? Tak pojď.
Roll hajzle. Co to je kláča? Mě chce nasát. Musím ho speriovat, jo, nejdřív. Vedle. Jak mám odspelit, vole? Jo, takhle, spelem ho. On to mi taky. Vedle. Káča zas. Ha! Easy boss. Druhá fáze. Všechny bossové mají elementální slabiny. Můžeš je najít? Do prči, co jsem poslal. Auč. Co dělá? Co vyvádí? Co to je? Oheň? A ah, to je jeho vír. Oprčic. Pumpuje. Hele. Proč je to na Jirku? Ouch. On je stihne zvednout se. Káčuje. Prčic. Ne, mám lagy. Ty vole. To já za chvíli umřu. Auč! Takový pošle útok debilní. Co to cinklo? A já mám už 10% dropu, vole. Jo, no. Najednou vysoký dropy, jo. Připojím. Hajzlové. Zmlátil jsem generála. Whirlpoolu. A mám jeho helmu. Říkáš, že ti nějaký blázen dal jen tak meč. Ano. Nemá na tom nějaký divný symbol? Jo, má.
Mal by být velký takový. Ale pospěš si, onem, mám to takový tušení, co to asi je. Jo, proto je obří skeleton, zmátil se ho, nic víc. Je tady vyrostl krystal místo něj a takový. Co ten chlápek nahoře se probral? Halo, pane. Ale vlastně neprobere. Ano. To další dropy, vole. Ne, to jsem kurňa. Já tady byl ten chlápek. Health upgrade. Bandáž. Jsou jich skrytý ty mince nebo co? Sbírám, když tady nejde nic vidět. Co funguje? Je teleport. To nefunguje. Má hodně bandáže. Nemám kam se portovat, tak to asi funguje. Ty jo, obesku posraný furt. Lítá mi zase rychlost, to je na hovno. Takže pro dnešek končím, už to je docela na hovno. S internetem tak zatím čus.